vítáte diváky u mého dalšího unboxingu. Máme tady takovou rychlovku, dva balíčky. Tahle se tam bude spíš taková zajímavost, jelikož se na to nespecializuju. Není to teda nic, co se týče figurek, ale je to podle mě věc, která by vás mohla zajímat. Bavili jsme se tady dokonce o ní na streamu s Blairem teďko naposledy. Takže určitě stojí za zmínění, když dorazila i s tímhle s tím balíčkem. Takže je to teda hodně kvalitně zabalené, koukám. Což je dobře, aspoň se to neponičí. Tak. A máme tady další Star Wars komiksový omnibus z cyklu, myslím, že je to Darth Vader. Každopádně jmenuje se to Vyvolený, světlo pohasíná. Je to teďko novinka. A mám takový pocit, že je to z toho cyklu komiksu Darth Vader, a když na to koukám, ano je, když je to vysloveně napsaný, tak je to pak jakoby to pokračování těch příběhů, Vaderových příběhů, jo. Tak vydává to u nás Albatros, a.k.a. Egmont, můžete to koupit na jejich stránkách. Jo, takže je to v češtině a vypadá to strašně dobře. Mimochodem, myslím, že tohle je zrovna ta, co ty komiksové příběhy. Pokud jste sledovali Rebels, tak tady v těch příběhách, myslím, že Vader trénuje právě Inquisitory. A v těch komiksech právě tady těch zjistíte, jaký všichni Inquisitoři byli. Jako uvidíte tam všechny. Pokud se jestli jsou to tyhle cty. Jo, jsou tady. To je až později. Ale z těch komiksech se seznámíte se všemi Inquisitory, nejen s těmi pár, který byly v seriálu. Takže to je celkem dobré. Rozhodně zajímavý čtení. Stojí to 499 korun. Ale je to poměrně bychle a je tam toho opravdu hodně. Takže rozhodně, pokud jste Star Wars fanoušci, máte rádi komiksy, tak opravdu, jak říkám, doporučuji. Tak, co se týče druhé zásilky, tak je v takový růžový krabičce s nápisem eBay. Kupoval jsem to z Británie, opět žádné clo, což je super. Prošlo to úplně v pohodě. A je to věc, kterou jsem taky trošičku díl scháněl, dokopával jsem se k tomu k její koupi, nebo ani se tak nedokopával, ale spíš jsem prostě to chtěl koupit za nějaký normální peníz, pokud bude možnost. A nakonec se mi to na eBay tedy povedlo. Uvozovkách, jako podle mě ta částka byla celkem fajn. Je to zajímavý, nebo takhle dost těch vtipný varování, warning, this package contains comic toys, což je vtipný. Tak. Protože je ten obchod, se jmenuje comictoys.com, takže jdeme na to. A je to tady a vypadá to, že to šlo opravdu v dobré kvalitě. Dokonce mají takový hezký tyjo přáníčka k tomu, něco jako dělal Big Bad Toy Store a zabalili to takhle krásně ještě do igelitu. Co fakt šikovný. Tak. A jestli se ptáte, co to je, tak tohle, co to je, dámy a pánové, figurka z G.I. Joe, konkrétně je to speciální edice Destra. Je to ten klasický černý Destro, je to takzvaný Profit Director Destro. A všechny většina těch figurek, skoro 90%, který vychází v tomto formátu, je to formát jako Black Series nebo Marvel Legends. Teďko to poměrně nově začalo, G.I. Joe figurky v tomhle formátu, co jsou teda super, co jsem koukal na fotky, to je mimochodem moje první. A nehodlám je sbírat, ale tenhle ten Destro se mi strašně líbil, jak je exkluzivní. Z toho důvodu, že pás strašně komicky. Říkáme mu s Feinobej Pimp Destro. A určitě si můžete všimnout, proč tomu tak je. Je to z toho důvodu, že má tady kožešinový plášť, má tady různé části kožešiny gepardí. Je do takového jako, má takový červený obleček prostě a zlatý části, včetně zlatý hlavy. A má kufřík zlatý s penězma
a vypadá strašně komicky. I tahle ta vlastně fotka je taková vtipná, stylizovaná. A má, ano, a má samozřejmě braille, aby byl pořádný pimp. Takže přišlo na to strašně vtipný a já jsem už jen z toho důvodu, že je to fakt vtipná figurka, jsem ji chtěl mít ve sbírce. A nechci se na ně specializovat na tuhle sérii, i když je strašně pěkná z toho důvodu, že už většinu hlavních charakterů z Kobry má ve velkém formátu od Sideshow, takže mi přijde zbytečně kupovat ještě v menším formátu. Ale říkám, je to strašně povedná série, koukněte si, jakou to má krásnou zadní stranu. Ten design, ten krásný poster by se dalo říct, je to strašně pěkný. A vy se určitě můžete těšit tím pádem na recenzi na tohle postavičko, mě tak je to skvěle sklí. Takže to je Profit Director Destro ze série G.I. Joe. Konkrétně týpek od Kobry. Takže to by pro dnešek bylo všechno, co se týče unboxingu. Máme tady úžasnou postavičku Destra a komiks Vyvolený světlo pohasína, teďko, který nově, nedávno vyšel. Takže to je pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. A já se vás těším u dalších videí. Mějte se!